nějaký generický pravidla o perspektivě. Většinou, když se koukáme do dálky, do krajiny, tak vidíme nějakou horizontální linku, nějaký horizont. Potom jste asi už všichni slyšeli, že jo, v geometrii a tak. V matice. Je to vlastně... Tady je nebe. A tady je země. To je taková vlastně úplně první nejjednodušší věc, o kterých se dá mluvit. Když se koukáte takhle do dálky a řekněme, že jste třeba na pláži a tady jsou lodičky a tak dále. Tady slunce, mraky, země. Tady třeba má někdo deku. A tak dále. Tak to je taková první úplně věc. Druhá věc, základní pravidlo. Cokoliv, co je blíž ke mně, co nejblíž ke mně, tak je veliký. A čím dál je to ode mě, tak je to menší. Až se to úplně ztratí. Když si uvědomíme tady tuhle první věc o perspektivě, že všechno, co je mně nejblíž, když se koukám třeba do dálky, tak je to největší a všechno, co je úplně v dálce, tak je to nejmenší, tak to už hrozně pomůže třeba v kreslení nějaký scény a tak dále. Takže první pravidlo. Všechno, co je nejblíž, ke mně je největší a všechno dál ode mě je menší a menší. Hodně důležitá taková věc, o který když začnete přemýšlet a vyobrazíte to jakkoliv na svých skice nebo kresbě, hrozně to pomůže hloubce, perspektivě a uvěřitelnosti. Dává tohle smysl? To první pravidlo? Super. Druhý pravidlo, takový jednoduchý, o perspektivě, je, že na všechno, když se takhle koukám vlastně do dálky, tak všechno nad tím horizontem vlastně vidím ze zdola. A všechno pod horizontem vidím ze zdola. Jakoby, že na to koukám z vrchu. Vlastně všechno, co je nad horizontem, tak vidím spodek toho. A všechno, co vidím pod horizontem, tak vidím vršek. Takže všechno, co je nad horizontem, tak na to koukám ze spod. Všechno, co je pod horizontem, tak na to koukám z vrchu. Takový hrozně jednoduchý simple pravidla, který hrozně pomůžou. Vůbec než se dostaneme k nějaký konstrukci a perspektivě a tak dále, tak nějaký takovýhle pravidla.
nějaký dotazy zatím? Ještě to tady takhle označím, aby to bylo jasný. OK, super. Tak, další věc. Dneska budeme kreslit krabice. Nakreslíme i větší. Každý box nebo krabice, každá krychle nebo kvádr nebo třídimenzionální objekt má nějaký předek, takže v češtině bych to asi řekl líp jak předek. Dobře, budeme tomu říkat předek. Nějakou stranu a nějaký vrch. Každý ten box, každý ten objekt, protože je třídimenzionální, žijeme ve 3D realitě, šířka, hloubka a délka, tak každý ten objekt, který budeme kreslit, musí mít, měl by mít tyhle ty 3 vlastnosti.